Tak, za vedoucím jede Tobi, Terka, jsou prostřed svahů a Vojta Cigler. Dej jim to, krásné obloučky, super. Jedou. Tady máme Tobiho, Vojtu Ciglera. Ještě čekáme na Teresku. Terka. Tobi, přejedem, to nestihnem. Tereska, super, brzda, perfektní. Vojtík Cigler. Super. A Tobi. Já jsem měl taky rychle. Lyžařská skupina padákama jedou. Vojtík Cigler, první, za ním Terka Hyžová, Vojtík, Terka.